všechny přivítat za kulturní amatérů a cestovatelů Zábřeh. Řekl bych, vítejte přátelé kina retro, filmu, cestování a samozřejmě Jana Eskimo Velcla. Tak se nám stala taková věc, že nakonec ještě dnes ráno zase přišla do soutěže další film, což samozřejmě je velice těžké, protože soutěž na uzávěrku před měsícem, ale vzhledem k tomu, že ten film přišel někde ze Spojených států nebo z Kanady, tak já vám ho ukážu. Že tady je ten film a nebyla tam ani žádně vyplněná přihláška, bylo tam pouze to, že toto je ode mě do soutěže Velclova filmově 2006. Já bych poprosil, je to někde Petr? Petře, mohl bys, prosím tě, zkus si to založit a pustit. Děkuju. V roku 1893 jsem se rozhodl odejít z Krasnojarsku na sever. Chtěl jsem se starat sám o sebe a nebýt zotročené. Tam vysoko na dálném severu lidi můžou žít svobodně. A to jsem chtěl aj já. Nebýt zotročené. Už nikdy nebýt zotročené, jak když 3 léta musel jsem na vojně sloužit. A tak vydal jsem se nejistou cestou na sever. Ze samoty jsem strachu neměl. Když jsem stál sám před tou sibirskou pustinou, jen se svým poníkem řekl jsem si, jene, prondeš, prondeš, neprondeš, neprondeš. Ale zkosit jsem to musel. Prošel jsem. Za 4 roky jsem prošel celou širou Sibiř a našel jsem sobě nového domova na ostrovech Novosibirských. Začátky na vysokém severu nebyly lehké, ale já jsem se vždycky snažil dělat všecko tak, aby to bylo lepší. A postupně jsem se tam vypracoval až na váženého a bohatého obchodníka. Protože všetci pak ve mně důvěru měli, stal jsem se aj náčelník těch mojich eskimáků. Lapka. To bylo jedno z takových nejzajímavějších setkání mého života. A stalo se to zrovna v tomhle místě. To bylo po 19 lety. Byl tady poprvé můj táta. A jako první věc jsme udělali to, že jsme šli se podívat na hrob Jana Velzla, nebo jedno z prvních věcí. A to si pamatuju, že to bylo neuvěřitelné, protože všechno bylo zasněžené a my hledáme ty hroby, jak to bylo zasněžené, jak jsme vždycky museli to jméno prostě nějak otřít. Rád vidíš tady těch pár křížů nebo kamenů, semhle, tamhle. No, tamhle vedle to je RCMP, Northwest Mounted Police, ne? Ty dřevěný kříže, to je všechno pryč. A najednou přijedou motorový saně a tam je chlap s kytkou a ten kolem nás prošel. A v tom momentě můj bratr, jak držel kameru, tak šláp do nějakého vykopaného hrobu a upadl. Hrob Jana Velzla byl tehdy hned za tím koncem plotu, co tam je. A ten chlap přišel s kytkou a úplně k jinému jménu tam dal tu kytku, zase šel k těm saním a odjel pryč. Do dneška nikdo neví, co to bylo. Jako prostě třeba to byl nějaký jeho příbuzný nebo něco. Tady už se nepohřbívá na tomhle tom. No, tady právě někde je pohřbený on. Víte, já jsem Jana Velca nikdy nepotkal, ale měl jsem to štěstí, že jsem potkal tolik lidí, kteří ho znali. Takže můj názor na Velcla pochází od lidí, kteří s ním žili zde v Americe, v Dawsonu. Tak tady mám prostě to moje muzeum velclovské v Conifru. A co se mě podařilo se na dokumenty a prostě obrázky a co jsem sám zažil a vyfotil, tak jsem tady dal prostě na zeď. Poprvé jako 9letý chlapec jsem ho slyšel vyprávět neuvěřitelná dobrodružství, neuvěřitelné příběhy. A když viděl dychtivé oči 9letého chlapce, tak přidával
hlavně ty lovecké příhody a také mě slíbil, že až se vrátí na tu Novou Sibiř, takže mě pošle kůži velkého ledního medvěda. Když jsem byla malá, tak si vzpomínám, že Eskimo Welcel chodil za mým dědečkem, to byl pan František Merta, že se spolu znali a pamatuji se, že to byl takový robustní pán a choval mě na klíně a než odjížděl, tak mě slíbil, že mě doveze příště, až přijede medvídka. Je to prostě taková postava vlastně podivína. Oni tyhle všichni lidé byli podivíni, ale podivíni v tom nejlepším slova smyslu. Já si myslím, že podivín to je vlastně člověk, který často jako posouvá dopředu vědění, odkrývá nové objevy technické i zeměpisné. No a ten Welcel je přímo prototypem takového člověka. Ten jeho dobrodružný život, který začal krátce po jeho mládí, ty jeho cesty na lodi jako rámořník, jsou všecko cesty nejen za poznání a teda cesty dělané prostě jeho toulovou krví, ale prostě také tím, že všude, tam, kam se dostal, začal prostě tam schánět zaměstnání a v tom zaměstnání vždycky vynikajícím způsobem vynikl. Jan Welcel byl velmi jednoduchý člověk, velmi inteligentní a vše uměl. Prostě člověk, který uměl všechno spravit. Zaměstnáním byl kolářem a kovářem, což bylo univerzální inženýrství druhé poloviny 19. století. Nejdůležitější věc pokládám, že se mě možná částečně podařilo některý velcology anebo lidi, kteří se zajímali blíž o Eskimo Welcela, přesvědčit o tom, že nikdy nebyl tulák Trump, ne tulák, tulákem byl, ale ne Trumpem, v tom českém slova smyslu, zejména pražské oblasti a české oblasti, tak jak po roce 1920 ten český Trumping vznikal. S Welcelem je to tak, že vlastně jsem s Welcelem vyrůstal od malička, protože já jsem se narodil v Brně. A vlastně, jak nebyla ta televize nic, tak mě vždycky nechali u dědečka a babička, tam já jsem si kreslil. A ten dědeček, který v podstatě s tím Welcelem měl společného to, že někde v zajetí uvízl v Rusku za první světové války, jezdil tam s koněma, který žrali došky a tak, tak toho Welcela znal z té Moravy a něco o něm říkal. Pak do toho snad přišel můj otec, který byl teda jako filmář, ale rád vařil, taky napsal i některé kuchařské knížky a on vždycky vařil takové pleskánky, kdy celá rodina říkala, to se nedá jíst. A já tím, jak jsem byl doma, tak jsem to všechno musel sníst a on vždycky tomu říkal, jsou pleskánky Jana Welcela prostě. On, když člověk se podívá na ten jeho obrázek, že jo, tak on vypadá jako takový opravdu moravský strejda, čili žádná taková postava s ostřeřezanými rysy a takový, jak si představujeme, velikána. Ale přitom je to člověk nesmírně zajímavý, nesmírně podnikavý. Je to prostě velká osobnost, která zasluhuje úctu a vážnost. Mé jméno je Jan Welcel. Jsem vynálezce, polární cestovatel a spisovatel geografických poloh dálného severu. Narodil jsem se v Zábřeze a po smrti mých rodičů jsem se rozhodl podniknout cestu kolem světa. Celým mým měním na tuto cestu byly 4 krejcary v rakouské měně, který mi daroval pro štěstí kamarád Karel Jan. S tímto skromným majetkem jsem pěšky došel do Janova a odtud jsem se plavil jako námořník do Vladivostoku. Práci jsem našel v Port Arturu v Mandžusku a nakonec jsem pracoval na stavbě Transsibirské magistrály.
Já myslím, že Velce odešel po tom, co jeho rodiče zemřeli a nikoho tam zřejmě neměl, nebo rodinu nějakou, ale jako mladý muž toužil po světě. Odešel a nevrátil se až v tom 29. roku. Zkus dneska najít někoho, kdo si naloží káru, zapřáne koníka a pojede přes celou Sibiř. Takovýho tuláka od té doby, co to udělal on, jsem nenašel. On dosáhl toho, že se aklizoval perfektně při stavbě ty ruský, první ruský magistrály. Pak byl tedy volný člověk bez žádného pracovního poměru, ale protože to byl velice slušný a poctivý člověk a dobře hodnocený, tak dostal jakoukoliv pomoc od tehdejších ruských úřadů, myslím třeba policii. A když začal putovat, tak všude byl přijatý. Velce sám se protlouká přes Rusko, což by nikoho nenapadlo, přes Sibiř, až se dostane prostě k těm Eskimákům a tam zase zazáří. A já myslím, že to muselo být pro všechny lidi absolutně fascinující, protože on na nikoho nespolíhal, od nikoho se nic nepůjčoval. Je hora po levé straně, vidíte? To máme. Boha věřil v takového panteistického Boha. Bůh byl všady. A tak on se potkával s Bohem všady. Tak on prostě nebyl členem žádné církve, žádné politické partaje. On byl Jan Welzel, který se díval na svět jako jednotka spojená. Všechno bylo všechno spojené se sebou. Tak, tady tato budova je muzeum, které bylo právě dokončeno a ještě se to dodělává, ale je to jedno z nejmodernějších muzeí v Americe. Toto. V tom arktickém prostředí tam hlavní roli hraje příroda. A ta příroda je tak drsná, že pokud člověk tu přírodu nějakým způsobem prostě neprorazí a nesrovná se s ní a překoná ty těžké podmínky, jenom si vzpomeňte, kolik tam je minus stupňů v razu. My dneska víme, byl od minus 40 až po minus 70 stupňů. Tak si jenom představte ten technický život přes těch půl roku, kdy ta vysoká zima je. A tohle to všecko Velce nakonec prostě pokládala za svobodu. Ty oblasti, kterými on prošel, tam často narazil na vyhnance a trestance, čili nebyla to moc země, kde by byla svoboda. Na druhé straně on vlastně byl svobodný jenom v tom smyslu, že musel vzít ten svůj osud do vlastních rukou. On nemohl nárokovat někde na úřadech podporu v nezaměstnanosti nebo grant na nějakou cestu. On prostě musel všechno vymyslet svou hlavou a udělat to svýma rukama. Stal se postupně soudcem, pošťákem, rozvážel poštu mezi ostrovy a nakonec ho zvolili pro jeho schopnosti a přednosti eskimáckým náčelníkem. V Arktidě on viděl klid. Víte, málo lidí. A už tehdy on utíkal z civilizace. Já skoro 100 roků po něm jsem utíkal taky z civilizace, americké civilizace na Aljašku. Tak jsme měli takový podobný pocit, ten útěk z civilizace. Hledal svobodu a hledal místo svobody a volnosti, kde by nebyl, to je jeho vlastní slovo, zotročené. V tom smyslu, tak jak se cítil nejvíc zotročené v té tříleté vojenské prezenční službě ještě za Rakouska-Uherska. Tož oni sami smarí, že mapy číst neumím. Ale kdo by v těch pustinách severu chtěl těch map číst?
Však tady nejsou žádné cesty a musíš jít tam, kde dondeš k cíli. Však z těch míst ani mapy zrobené nebyly, tož kdo by tam map potřeboval. Tady v pustinách severu musíš znať mnohem víc než ty obrázky s čarama. Tož já jsem přes ty mapy opravdu rozum neměl, ale když jsem v Hamburgu mapu severu polárního nakreslil, tak jsem si řekl, to je na světě aspoň jedna mapa, přes kterou já rozum mám a všechny ostatní jsou na ňu hloupí. Tým severem jsem bez map putoval, šel jsem jak nuzný světoběžník, ale schlédl jsem mnohem víc, než lec který studovaný badatel, který měl mnoho peněz a aj ty mapy číst uměl. Já nepochybuju, že všechny Velclovy cesty se uskutečnily. Je pochopitelně jiná problematika, jestli šel vždycky přímo k vysněnému cíli. My víme z dokumentace, že Velcl neuměl číst mapy. Velcl byl cestovatelský praktik, ten prostě šel. Když se, chcete se někam dostat, tak potřebujete mapu, jako když jedete do Dawsonu. Podle Velclovy mapy byste asi do toho Dawsonu nedojeli. A on místo, aby se naučil jednoduchý způsob mapování, tak si vytvořil sám mapu světa. A podle té se uměl orientovat. On tu cestu podnik zajímavým způsobem. On se vždycky vyptal. Přišel, že do nějaké obydlené oblasti, tam se s nima rozpovídal a vyptal se jich, jak se dostane tam a tam. Někdo mu řekl, no ježiš, tam ani nechoď, tam je to nebezpečný. Jiný člověk, který zrovna třeba tu cestu podnik, tak mu řekl, jo, můžeš jít takhle a takhle. Čili on vlastně, když se to tak veme, často znal tu cestu líp, než by si člověk přečet z mapy. Ten velikantský zvrat nastává, kdy při té poslední cestě s eskimánkama a s tou lodí Seven Sisters se dostává z těch novosibirských ostrovů na kanadský a americký aljašský, tedy území, a chce jet někam ke Kalifornii do San Francisca, aby tam za větší honorář prodal kůže a nakoupil věci a zpátky se dostal, tak jak to dělal několikrát předtím. Jenomže sám se stalo, že ta loď ztroskotala. Americké úřady zjistili, že je to cizinec, který tvrdí, že přijel z Rakouska-Uherska. Vysvětlil jim, že byla mezitím válka, toho nevěděl, že Rakousko-Uhersko se rozpadlo, že je Československo, nevěděl o tom prostě nic. Jenže tam je ten moment toho teda té deportace, kde mi se řekli Rakousko-Uhersko, tak ho buchli do toho Hamburku, kde on teda asi musel působit jako úplně jako homelessa, který žije z nějakých zbytků a dělal tuhle tu mapu, kde chtěl něco vysvětlit a všichni. A to já si vždycky říkám, když vidím někoho, kdo tady jako šilenec něco prodává nebo tvrdí, že je kytarista nějaký skupiny, když se člověk říká, co když opravdu je, protože ten Velcl musel působit na ty lidi, že je asociál nějaký ten. No a tam ho snad objeví teda ten těsnohlídek, nebo někdo ho tam objeví. Že? We have nothing against your state. There's only one redneck in your state, man. Excuse me, I've been to Indiana. We are from the land of the Hoosiers. We are very, very proud. We are from a place called Gary and Fort Wayne. Come to Indianapolis and join some Hoosier fun. Na tu deportaci na Long Island sám samozřejmě nechtěl ani potom odjet do té Evropy, nechtěl do toho Hamburku, ani konec konců do tehdejšího Zábřehu. Ale pokud tam musel, tak tam musel, protože ho tam něco nebo někdo poslal. Takže první otázka byla taková, aby
vůbec mohl v tom místě žít, to znamená, aby si zařídil existenci, aby měl kde spát a prostě přes den co jíst. A i takých jsem potkal, co oni tak zapednění byli, že mysleli, že já, kapitán Velcl, jsem na tej Sibiři ani nebyl. I v mojím rodným Zábřeze mi u Moravku v hospodě říkali, Jané, ty už nás zase vodíš za nos. Počkejte, já budu za rok sedět v té svý díře s eskimákama a až jim budu vyprávět, co jsem tady v Evropě zažil, a i oni se temu budou smát a říkat, Mojok Ojaku, ty nás zase vodíš za nos. Ale enem já budu vědět, kde je pravda, protože enem já jsem byl tady i tam. Celý Zábřeh žil tím, že Eskimo Velcl přijel do Zábřeha, aby se si zavzpomínal na své mládí a také, aby se pochlubil s tím, co všechno na svých cestách viděl. Můj strýček ho poslouchal v besedě v Brně. To jeho vyprávění začalo v 8 hodin večer a ve 12 hodin nikdo neodcházel v noci. On skončil až ve 2 hodiny, kdy ztratil hlas. Tak teď přicházíme do toho srubového městečka. Některé sruby a kabiny jsou tak 100 roků staré. Já osobně, jo, jako kluk jsem to chápal jako skutečnost, to, co vykládá. Ovšem u těch starších našich spoluobčanů spíš se dívali na to, že on trošku nadsazuje, že si některé věci přikrašluje nebo i něco vymýšlí. Že? Ovšem já jako kluk jsem mu plně věřil a hledal jsem prostě každé jeho slovo. Eskimo Velcl, ten hovořil opravdu po zábřežsky, ale po krumpašsky, že tam měl hodně prostě těch germanismů a tak, ale mluvil prostě tak, jak mu, jak říkáme, zobák narostl, a proto já myslím, že právě většina těch lidí ho brala. Já myslím, tam už to tak zajímavé není. On byl oblíbený, on byl skromný, on nepil, moc málo pil, on potřeboval, aby se rozvázal, tak štampl rumu a doutník. A když měl doutník, potřeboval druhý doutník a plivátko. A podle zvyků tehdejších, kdekoliv jste přišli, oni neměli věšáky, tak položil si klobouk vedle jeho židle a na druhé straně bylo plivátko. A teď začal vykládat. No, tady, jak je ten velký nápis, nábytek, tak tady byla ta Langerova drogerie, tam v těch zadních místnostech, tam také bydlel, než se vydal na cestu po Evropě a na ten daleký východ. Kdekdo o něm tvrdí, že to byl podivín a ne, že to byla osoba, která trošku byla jako mygla, já se nedomnívám. Já se domnívám tím, ten člověk hodně žil sám, takže potřeboval lidskou společnost tomu, aby se dokázal vymluvit. To má vliv na to, že on dokázal zřejmě neuvěřitelně a poutavě vyprávět. Vyskytly se takové pochybnosti, jestli všechno, co ten Velcl uvádí, jestli je to pravda. Já osobně jsem přesvědčený, že
90% toho pravda je, že v tom základním prostě člověk vidí, že to nemohl napsat někdo, kdo to neprožil, kdo to nezná. Je tam plno podrobností, které by si člověk nevymyslel a někdy by chtěl, který opravdu odpovídají tomu, že v tom bizarním světě žil a že se mu to přihodilo. Roky minuly, co jsem se s vámi rozloučil. Můj směr byl vždy sever. Ty roky, co minuly, co jsem ze Zabřeha odešel, jsem nestratil, poněvadž jsem pracoval na svojím vynalezení. Pár dní zpátky jsem skončil to svoje vynalezení. Tak co byl ten konec toho vynalezení? Ten konec toho vynalezení bylo obrovské kolo, půl metru dlouhý transmisi, dva kulový lagry a lešení, na kterým to kolo sedí a otočuje. To kolo se otočuje 17krát pro minutu kolem sebe s takovou silou, že může malé tovární s tou silou hnať. To je krása, se podívat na ten stroj a šikovnost toho stavitele mistra. Den jako den je moje místo od rana do večera tak naplněno lidem, že nemám tolik času si něco uvařit k jídlu. Včera tady byla jedna inženýrská komise, která byla od zlatokopu centrální Aliašky ze Slana. Ta komise prohlídla ten stroj a uznala mě za jednoho nejlepšího strojníka Aliašky a Yukon Territory. Welzel a Dawson, to je zase taky taková určitá situace, kterou ten Welzel nikdy nechtěl. On chtěl zpátky do těch svých míst, kde se cítil doma. A to byly ty Bystřiny, jeskyně na těch novosibirských ostrovech a ta eskimácká oblast. On musel zjistit, že mu bylo asi 60 a měl už ten asi měl kýlu nebo něco a on prostě se není schopný dostat zpátky na ty ostrovy, takže skončí v tom Dawsonu, což je vlastně takový, jak já jsem to viděl, takový já bych řekl smetiště všech těch, protože ten Dawson musel být neuvěřitelně životný, když to zlato se našlo a tam byly ty různý typy, kdy nikdo, to bylo jak dneska New York, že každý měl nějaký vlasy, náušnice, všechno to byly zlatokopové. On miloval ten sever. Ne proto, to, že to bylo Dawson jako město se zlatem. O zlato on neměl nikdy zájem. To je zajímavé. Že on do toho Dawsonu nepatřil. A s těma zlatokopama on uměl vycházet, ale o zlatě nikdy nemluvil. Ten život Welzlu v Dawsonu je viděno evropskýma očima těžký, ale viděno místníma očima těžkej není. Ten člověk musí mít, jeho společnost mu dělali vždycky psy. Velký prostě aljašský psy. Tam vždycky musel mít velkou zásobu dřeva, aby si mohl zatopit. Večery obvykle trávil v něj už se svýma přátelma, kamarádama prostě u stolu. To se jmenuje Westminster Hotel a místní lidé tomu říkají Snake Pit. A teď zrovna jede auto. To je vlastně jediná hospoda ze Zlaté horečky, která ještě dneska funguje. Hey George, how is it going? Už jenom tím, že žil tady v Dawsonu, že prostě prakticky člověk vezmu, tak chodil po stejných ulicích, jako chodím dneska já, jo, chodil pro Pavly do stejného báru, jako chodím já, předpokládám, že chodil do Westminsteru, protože to je jediný, který tady zbyl ze Zlaté horečky. Tak určitě musel chodit do Snake Pitu, jo, ale Bůh ví, kde seděl, u jakého stolu, to je škoda, no, že se to nikdy nedozvíme.
tady měl stát jeho srub, kde jako bydlel. Ale dneska už je tady, dneska už tady bydlí někdo úplně jiný a tady tahleta, tady tenhle ten barák patří nějaké family Roberts, kteří vůbec ani nevědí, kdo vlastně Velzl byl, jo. Takže bohužel nic se tady nezachovalo, tady jako od Velzla přímo. Já, když jsem jela semka do Dosnu, že jako jsem se semka, já jsem za Kennedym se vdávat, tak kámoš... Ne, ty jsi jela za Kennedym a pak se vdala. Ok, dobře, to je jedno. Tak kámoš v Torontu, ve Vancouveru, mě říkal, holka, kam to jedeš? Ty jedeš tam na Yukon, že tam žijou lidi jako zvířata, přečti si Velzla. V těch knížkách, které Jan Velzl napsal, je příliš mnoho... detailu, příliš mnoho věcí, které si nikdo nemohl vymyslet. Že on tam skutečně žil a že jenom kecal. Jo, že prostě si spoustu věcí vymyslel, ale já jako té základní story Jana Velzla věřím. I když teďka vlastně chytám zvířata do pasti, já jsem traper a vím, že nikdy nemohl rys skočit a zabít člověka, jako to tvrdí Jan Velzl, tak to je prostě věc, kterou on si vymyslel, ale to jádro toho bylo podle mě pravdivý. Je to docela zajímavá epizoda, která nám ho přibližuje k tomu Cimrmanovi, že on byl vlastně taky vynálezce, zřejmě jak opravoval těm svým sousedům jejich pasti, tak zřejmě ho to vedlo k přemýšlení o aparátech a dočetl jsem se dokonce, že se pokoušel sestrojit a už opravdu nějaký takový stroj realizoval perpetuum mobile. I remember him as a, he had his workshop about one block from my home. So some of us youngsters, we used to go down and visit him, you know, myself and Pierre Burton and Axel Nordlin and my brother Bob, and we called him the perpetual motion man. He was always trying to get perpetual motion. So we used to go down there and talk to him, and during the conversation, you know, with him, I don't know what we talked about, but I'm sure he had a strong accent. Somebody would go around and spin one of the wheels. And then we say, oh, Jan, the wheel is turning. So then he quit talking. He had to go and see what's going on, see if it was doing what he wanted it to do. Ten stroj na vymírání zemily a kutání nebo čištění zlata, zlatýho písku. Tak. Prakticky ten stroj udělal, ale nikdy ho neprodal a nebyl jaksi určen k nějaký jako výbor, takže prakticky nebyl ten stroj nikdy použit. Ten stroj byl hrozně veliký a nakonec prostě ten Velzl sám ho zlikvidoval. Já jsem totiž v té době byla ve styku s doktorem Tumou, s doktorem Vodou, prostě tady s těma lidima, kteří jsou jako velzlologové, tak myslím, že i Krejčí mě psal. Já jsem se za velzlologa nepovažoval, poněvadž jsem se dostal volky, nevolky do Velzla, když jsem se dozvěděl, že můj přítel, doktor Geist, chce publikovat jeho manuskript. A zdálo se mě to takové nepravděpodobné, že by byl manuskript po něm. Poněvadž to všechno, co bylo napsané, už bylo napsané dlouho. I když zmínkou jeho pozdější knihy, kterou sám napsal v Dosnu, tak zejména z té literární pozůstalosti, to jeho diktování redaktorům Golomkovi a Valentovi, které vzniklo prostě potom celé velclovské dílo, které je zcela mimořádné.
jednak tou tematikou, jednak jak si v rámci české literatury obecně vůbec a jednak svými překlady, protože byl přeložen ten jeho literární odkaz do spoustu světových jazyků. Hey, tatanka. How is it going? Do you want to be on Czech TV? Dave, wanna be on Czech TV? Czech TV? Czech TV. Sure. Toto je můj kamarád Dave Robinson, zvaný tatanka. No dobrá, tak mu říkám jenom já. A to je jeho obchod a je to můj soused a velice dobrý kamoš. Jako literatura by se řeklo, že to bude nuda, protože on vlastně napsal, já jsem se rozhodl, že půjdu tam a tam, budu tam jako svobodný člověk, žít v takové oblasti. No a teď popisuje, jak prostě vyrazil, kudy šel, co koupil, co si pořídil. To vlastně je strašná nuda, když to takhle řeknete. A mě udivilo, jak jsem se od toho nemohl odtrhnout od té četby. I just got one in this morning. Matter of fact, it's, you're from Czech Republic? Yes, yes, I am from this Czech. This is in Czech. It's incredible. Yeah, yes. Who wrote it? Well, let's see here. A fellow by the name of Wessel. Yeah. 30 years in the Golden North. Great book. That's great. So I think that I will buy it. But sure. What is the price? Well, you know, there, it's actually priceless, but since you're a good friend of my neighbor Meekin here, I'll give it to you for $30 Canadian plus tax. Jak on byl chytrý obchodník s těma kůžema a s těma eskimákama, tak on nějak toho Valentu a Golombka, myslím, on je řekl, když mi zaplatíte ty peníze, když mi dáte něco teďkon, jo, tak já nechci žádný práva nebo procenta. A pak ta knížka se stane knihou měsíce, což znamená, že se jí muselo prodat pár, a já bych řekl, že dokonce třeba desítek i stovek tisíc, protože v té době nebyla televize a nebylo tolik filmů. Nicméně velce už toho žádný procenta nemá, protože se domluvil tehdy, že to bude takhle prostě. Takže on pak nějak zjišťuje, že ta knížka měla úspěch a že mu nic nedali, protože zase je takovej, to už je zase v tom sedlák. Než odjížděl, tak mu daroval knížku Eskimo Welser, kterou napsal pan Rudolf Těsnohlídek a byla vydaná v Brně roku 1928. Na začátku té knihy je věnování, kterou věnoval na památku od polárního cestovatele Jana Welsera Zábřeh dne 11.5.1929. Potom, když jsem se k tomu dostal, že ten manuskript je k mání a že já ho můžu dostat, to bylo v roce 69., kdy jsem odjel na cestu do Evropy, zastavil jsem v Mnichově a bratr doktora Geista mě všechno odevzdal s knihama a s dokumentama a s obrázkama. No, já jsem tomu nechtěl věřit. Tož když já, Jan Welsel, jsem dokončil to velké vynalezení, rozhodl jsem se napsat všechny svoje paměti, aby i pro budoucí pokolení to moje putování a moje objevy zachované ostaly. A mám všetkým o čem vyprávět. Vždyť aj ty novináři brněnsky a i ostatní vydělali na mojím jmenu a vyprávění Majlan. Akorát na svého strička Eskimaka už si potom nikdy nevzpomněli. Tak jsem se stal já sám aj spisovatelem. Toto tady je kniha, kterou já sám, Bear Eater Jan Welsel, polární badatel a spisovatel dálných poloh Zlatého severu, sám jsem napsal. Tož od teďka každý bude znát pravdu o tým mým putování okolo světa. Tak na toto se podívejte, toto je vinič. Tak přesně tak vypadal, s velkýma očima, chudý, dlouhý nos takový. No tak jsme se sešli a zpřátelili jsme, šli jsme hned do krčmy. No a tak se mluvilo a pam, jak se ho dobře znal. A kolik je vám roku? A on mi říká, no 90. Já už to nepočítám, já už 95, možná ještě víc. A pan tak,
to byste býval tak starý jako Jan? Ne, Jan byl o něco starší. Chodili jsme po Dawsonu a jsem se ho ptal, jak je to s tím hrobem. On říkal, já jsem ho pohřbíval. Tady není moc lidí, kteří ho pohřbívali, ale já jsem Jana pohřbíval. A on je pohřbený na katolickém hřbitově. Chcete to, půjdeme se tam podívat. Ježiš, tady mám někoho, kdo mě to ukáže, tak jsem ho vzal do auta, jedeme tam, zastavíme se a začne hledat. A on mě říká, víte, já to nemůžu najít. Ty vrby tady mezi tím vyrostly. Já už jsem tady dlouhá léta nebyl. Tak ten starý hrob, kde původně to bylo, ten byl katolický. A ten je tadyhle za tou zatáčkou. Tady tohleto je public. No a tady se teda těžko dá vůbec co najít, protože senka přišli nějací brigádníci a začali uklidili to celý, ty starý kříže naházeli na jednu hromadu a spálili. Takže už dneska nikdo absolutně nemůže zjistit, kde kdo má být pohřbený. Tak já když jsem pochopitelně jel sám ten nový hrob stavět, tak jsem vlastně neviděl, kde to místo je. A to nové místo mě ukázala mívala. My si nejsme jistí vůbec jako tím místem, jo? Protože on tam někde leží. V okruhu nějakých 5 metrů, 10 metrů tam někde. Ale přímo jako hrob už nebylo možný najít. To, i když není sníh, tak jsou tam sotva znatelný, některé hroby, je tam vidět akorát tak rejška. Proláklina na některých místech. Ale některé nejsou vůbec ani tak. Až to bylo hotové, tak jsme měli sraz s klukama před muzeem v Dawsonu. Odebrali jsme se znovu k tomu hrobu. To byla neděle. A tady prostě došlo k pietnímu aktu vysvěcení hrobu. Moji žáci přijdou, řekl, ten hrob tam je a on tam má pěkný kříž. No, to není možné. No to byl Vecko, když tam přijel s těma trampama, tak tam vrazili ten kříž a od té doby byl kříž a obrázek toho kříže se objevil po celém světě v krajanských novinách a s tím falešným datem 51. rok. První fotografie hrobu, když jsem tu desku zasadil a hrob upravil a zabetonoval asi metr hluboko kříž. Tady se dá vidět harpuna, kus prostě dřeva znázorňující harpunu, kterou tam pietně položil doktor Voda. Hezky bylo to, že skutečně tam v okamžiku, kdy tam říkal, že tam vše je věnovaná památce hezkým Velcla, tak najednou takovým oknem proletěl sluneční paprsek a trošku tam v takovém určitém místě udělal takovou atmosféru hezkou. Prozářený to místo právě tím ostrým slunečním paprskem. A mě tehdy napadlo, jako tak ten Velcl je částečně prostě přítomen. To jsem si pochopitelně namlouval, ale je to takový hezký namlouvání. Když takový člověk jako Velcl zemře v malém městečku, které má noviny, v těch novinách musím najít, že on zemřel. Tak jsem šel do naší knihovny a začal hledat. Celý 51. rok jsem prolistoval. Nic jsem nenašel. Here's the file you're looking for on John the Inventor. Feel free to have a look. If you have any questions, ask me. And that's... If you want to look inside, a lot of people ask us about him, so we have quite a bit of information. So some resources, also some newspaper clippings that you can look at. More newspaper clippings and lots of various things, including a book at the end. 52. rok jsem si říkal, možná, že někdo tady udělal chybu. Nic jsem nenašel.
50. rok. Celý prolistoval. Už mě to hučelo hlavou, ty noviny a všechny ty historky, co se tam četl. Jdu do toho 48. roku. Přijdu do srpna, září. Tam je článek. Ten, co máme v těch novinách. Hurej a úmrtní list Velcla. 48, přesně 19. září. Bylo to takové dožívání. On taky částečně sice byl nemocný, ale nikdy nebyl nemocný tak, aby byl zdravotní invalida. Prakticky zemřel za 2 nebo za 3 dny, když se dostavil do nemocnice, obsluhován jeptiškama a prakticky zemřel na infarkt. Na koho radci tady na Vysokém severu vzpomenu, je ten načelník z Čekoslovakii, co jsem ho v Praze v roce 28. potkal. To jako ten pan prezident Masaryk se jmenoval. To on, když se dozvěděl, že Arktik Bismarck na svém putování do Prahy přijel z Hamburgu, hned chtěl se s tím velkým polárníkem setkat. A jsem měl trochu starosti, aby to všecko bylo, jak má být, ale pak jsem si řekl, ty jsi náčelník, on je náčelník, tuž, to potkání pak bylo náramně fajnový, když si tak velcí náčelníci spolem povídali. On aj jazyku různých znal, jak já, akorát nevěděl, jak velrybu s eskimákama na led taháme. Tož to ví každý eskimácký dítě. Ale jinak, on byl učený. Fotografiu, kterou jsem od tyho náčelníka Masaryka dostal, mám tady v mojím srubu od té doby nakladě danou. Jeho setkání s prvním prezidentem Československé republiky Tomášem Garrigue Masarykem, který se z pověsti o Veslově, která tehdy kolovala po Praze, došla k tomu, že ho pozval, že si spolu vyprávěli dlouho, snad dokonce ve 4 nářečích, protože Velce ani neznal dobře česky, ani neznal dobře německy, ani neznal dobře anglicky, ani rusky, ale všechno dohromady dalo řeč, s kterou se s Garrigem dohlumil. On prostě byl fascinující osoba, která, myslím, dokazovala i za toho nového Československa za Masaryka, že tohle to jde udělat, že prostě ten svět je otevřený k tomu, aby byl dobyt. Protože já jsem vždycky říkal i v tom Kolumbově, kde jsem udělal obrázek, vlastně to je tadyhle, to mám, to už byla jako ta filozofie v té době a to už vlastně berlínská zeď byla dole, ale udělal jsem Evropu, která je obklíčená hradbama a ty lidi si představují, že za těma hradbama jsou různý nestvůry a já o tom Kolumbovi říkám, že on vlastně se na ty zdi nedíval jako na zdi, který ho mají držet vevnitř, aby nechodil ven, že tam je nebezpečí, ale jeho fascinovalo, co je za těma, co se může stát venku. A já myslím, že v tom ten Velcel byl podobný. Když bych se zamyslel, jestli bych já podobným způsobem chtěl se vypravit do světa, tak si uvědomuji, jak jsem vlastně úplně jiný člověk než ten Velcel, jak já prostě rád sedím doma, mám rád ten kraj, kde jsem se narodil, ty lidi, s kterými si dobře rozumím, protože mluvíme stejným jazykem, prožili jsme stejný osud. A jak by mě bylo za těžko teda vyjet někam na delší dobu za hranice, i kdyby to bylo jenom blízko. Pak obdivuju Velce ještě, protože to byl asi nesmírně šikovný, nejen jako řemeslník, jako strojní záměčník, ale člověk, který si v těch těžkých, šíleně těžkých podmínkách toho Vysokého severu dokázal zvládnout. Takže tím pádem byl ve všech profesích, který tam byl, až k tomu eskimáckému náčelníkovi uznávaný odborník. Považoval se za badatele. Sám on o sobě psal, že byl polární badatel,
spisovatel a novinář a mezi lidmi, kteří byli novináři, on se představoval jako badatel. Kapitán Jan, v tom ho nazývali v Dawsonu Captain John. O John the Inventor. To, co jsou nádherné jména, to když je někoho nazvou Inventor v takové vesnice. A pod tímto jménem ho znali taky. Byl to někdo, kdo šel do světa a vlastně svojí šikovností a svojí chytrostí všim prošel. A z toho taky můj otec vždycky říkal, prondeš. On je vlastně, když to tak veme, prostý, obyčejný člověk a jeho velikost je taková lidsky obyčejná. Takový lidi jako těžko publikum zařazuje mezi ty český národní velikány. Ale já si myslím, že přece jenom i to publikum cítí, že tam nějaká ta velikost té osobnosti je. Vždyť nakonec, když se to tak vemete, takový jeden z těch velclů, jako je teď já, náš Jára Cimrman, tak se stal v anketě České televize největším Čechem. Čili je vidět, že přesto všechno, co jsem řekl o těch velikánech, takže i člověk tohoto typu může v očích obyčejných lidí vyrůst až na piedestál jednoho z největších Čechů. Ale jak Velclovi mám takový vztah, že ho považuji za velice blízkou postavu a povahu. Jako tuláka, jako člověka, který opravdu něco pro Česko znamená. Já bych si dokonce přál, aby Velce byl uznávaný jako národní hrdina. To je vůbec zajímavá otázka té popularity tohoto člověka nejen u nás, ale i ve světě. A dokonce i v Americe, že on nakonec skončil na té Aljašce a na ten jeho hrob chodí zřejmě hodně turistů, zapisujou se tam do té pamětní knihy, která tam je. Já jsem byla hrozně překvapená, protože tam totiž původně byla sklenička jenom, jo. A lidi do toho prostě dávali vzkazy. A mně to bylo líto, protože jsem si říkala, že v té skleničce je to úplně k ničemu. Tak jsem tam dala právě knihu a dala jsem jim tam před 2 rokama a už je skoro plná, jo. A byla jsem teda překvapená, kolik lidí semka chodí. A nejsou to jenom Češi, jsou to Američani, jsou to prostě lidi z celého světa. Proto oslavuje papa, že to je člověk, který zvítězil tam, kde mnozí padli a neuspěli. A on se nezalekl ničeho. Vynikající cestovatel, který prošel nesmírně dlouhýma dálkama a za druhé, že to byl znalec eskimácký problematiky. Každý se dozvěděl, že to byl Čech. Tak on nám dělal opravdu dobré jméno po celém světě. Ať to bylo v Kanadě, nebo na Sibíři, nebo kdekoliv on přišel. Tak to byl to Jan Velcl, podle mého názoru. Jo. Mé jméno je Jan Velcl, jsem vynálezce, polární cestovatel a spisovatel geografických poloh dálného severu. Žiju tu na Zlatém severu od roku 1898, kdy jsem prošel přes pustiny Sibiře. Oznamujem všem přátelům a blízkým, že toho roku udeřila strašná zima v Dawsoně. Sedím tu ve svý díře a mám myšlenky o svojím životě. Všetci se teďka starají o tom, jak velký vynálezce žil. Profesoři študovaní a i doktoři bádali, kde hrob je a potom, kdy ten Arctic Bird do země pošel. A i ten hrob mi tady v Dawsoně udělali a jezdijou sem celý procesy, který chtějou vidět, kde ten vynálezca největší na Zlatém severu leží.
A i taku knihu, co všetci píšou do mě pozdravy, tam položili. A já sa tomu všetkému enem směju. Však Jana Velcla, vynálezca a cestovatele, se tak lehko nezbavíte. Já tu s váma musím být na věky, protože co byste tam v tej Čekoslovakii bez takového jako já dělali? Když do Dovsnu sem na sever Vysokej zavítáte, tak mě, starýho Per Itra, Arctic Bismarcka, Jana Velcla, vynálezca, pozdravit přijďte a já vám budu zase povídat, co novýho se událo.